Stihl ten start bez větších problémů, i když je Honza Klárovec lehce odjíždí, ale oba jsou v tom bezpečí. To je bohužel velká korekce do druhé zóny, se vůbec nepotopil Josef Šíma, jede v takové té bezpečné vzdálenosti, ale teď zkouší trošičku dorážet na svého soupeře. To se mu daří, Josef Šíma zakopil pod kopem, ale Honza Klárovec má na to. Tak to je veliký problém. Uvidíme, jak se to ohodnotí rozhodčí, ale oba dva protagonisté tohoto betu měli velké korekce, velké